Tak, milí sportovní přátelé, dámy a pánové, už nic nebrání tomu, abychom přistoupili k vyhlášení první kategorie, kterou už je talent roku 2018, mládež do 15 let, konkrétně se bude jednat o dívky. Kategorie talent roku, mládež do 15 let, dívky. Já poprosím nominovanou Alexandru Maškovou z plaveckého klubu Kořín, aby přišla na hlavu. Moravy desetiletého žadstva. Večer za mnou byla čtyřikrát třetí, jednou druhá, třikrát dokonce zvítězila, a to v různých plaveckých stylech. Saška je velkou nadějí kořínského plavání, úspěšně kombinuje další sporty, tuším, že je to atletika a... Ano, a udelní nástroje, takže sporty atletika, udelní nástroje, basket. Taky jsem byl na basketovém tréninku. Výbor. Takže prosím, stoupni si tady pěkně místo a poprosím další nominovanou, kterou je Žárka Káčerová z oddílu Vyšší školy na kolorové sporty. Získala několik zlatých a stříbrných medailí na juniorských závodech a dokonce tři zlaté na mistrovství České republiky a také titul vítěze národního žebříčku 2018. Je to tak, Šárko? Jo, děkuji moc krát. Třetí nominovanou je opět z plaveckého klubu Kuřim Vanda Přivystalová. Protože zrovna někde brázdí vlny, tuším, že v Budějcích mám ten dojem. Místo ní máme tady její maminku, nicméně vizuálně také stále juniorku. Dobrý večer, dobrý večer. Maminka vybojovala bronzové, ne, pardon, tady jsem to spletl. Samozřejmě Vanda vybojovala bronzové medaile na 200 metrů prsa na mistrovství České republiky. V Kopřivnici dále byla bronzová na prsaské dráhy tamtež. Vanda mimo jiné vybojovala čtyři zlaté medaile mistrovství České republiky ve štafetách. Ještě jednou potlesk pro naše nominované sportovkyně v kategorii mládež do 15 let dívky. Já bych poprosil pana inženýra Petra Ondráška, což je, kdo neví, zástupce města a první místostarosta, aby přišel oznámit nám, kdo že se stal tím vítězem v kategorii nejmladších sportovců. Poprosím naše slušné hostesky, aby byli tak laskaví a chystali ocenění. Chvilka napětí. Včetá si to zaslouží určitě všechny. Saška je skvělá vlastně. Šárku jsem viděl i na tréninku Ušu, jak pracuje se Šavlí, to byste měli vidět. Jsou to úžasné šikovní holky. Ale sportovce města v ceně talent roku, teda v kategorii talent roku, díky do 15 let, získává Vanda Přichystalová, plavecký klub Kuřim. Poslední nejrychlejší rozplavbě na 200 metrů volný způsob startovala Vanda Přichystalová, jakož i v dalších závodech, a dosáhla v nich nejen dobrých, ale i vynikajících výsledků. V prvním závodě a poslední rozplavbě Vanda dobře odstartovala do prvních 25 metrů, na kterých obracelo všech šest plavkyň stejně. Po obráce Přichystalová zvýšila frekvenci a po 50 metrech obracela jako druhá. Do třetí délky frekvenci ještě zvýšila a dostala se do vedení. Nakonec však doplavala na třetím místě, jen těsně od zlaté medaile, ale i tak je to vynikající úspěch, neboť startovala ve startovní poli čítajících opět 30 závodnic. Vanda Přichystalová také plavala 200 metrů motýlek, kde skončila opět mezi 30 startujícími na pěkném 7. místě v čase o 1,26 sekundy horší za Klárou Svobodovou z Kuřimi, která však plave za brněnský klub Krokodýl. Za vítězkou byla 18,23 sekundy. Na 200 metrů polohovky byla devátá se ztrátou 10,5 vteřiny.
Na 200 metrů prsa dohmátla jen o 2,1 vteřiny hůře za vítězkou a bylo to pro ní vynikající čtvrté místo. I na 400 metrů polohovky dohmátla na bramborovou medaili v čase 5 minut 47,19 sekundy, což bylo oproti času vítězky o 23,45 sekundy horší. Za třetím místem znamenajícím medaili zaostala o pouhých rovných 7 vteřin. Ještě jednou připomenu, že Vanda získala celkem 4 medaile na mistrovství České republiky. Ve svých výsadní trati jsou prsa 100 a 200 metrů a také vybojovala 4 zlaté medaile na mistrovství České republiky v příslušné věkové kategorii. Tak ještě poprosím holky, pojďte zpátky, také dostanete ocenění. Vy se nám pěkně zeď zaplnila v dětské pokojíčku, to byl teď teda dost, až to bude nabíjet na tu zeď. Petře, děkuji, ještě jednou pojďte. Jak už jsem říkal, naším dnešním tématem je, jak se sportovec zbaví lenosti, jak vyzerá ta lenost. To určitě se předpokládám, dceři, kolik je, 11, 12? Určitě se jí ráno nechce vstávat, už to vůbec slyším. Mami se zblázně, na trénink nejdu, voda je studená, tam vlez sama, sama. No, vy tam chodíte taky, jdeš tam vlez jako první a pak jde dcera. Já se jenom zeptám, co byste doporučila, jakoby, co tam taky bývala platně? Ne. Dobrá, jako maminka platně, co byste doporučila na lenost, když se prostě člověku ráno nechce, ať do práce nebo kamkoliv? Dobrá, třeba se dostříme v průběhu dnešní večera. Děkuji a pozdravujte Vandu. Sportovec města Kuřimi. Talent roku 2018 Vanda Přichystalová. Ahoj Vando, ty jsi nominovaná za svoje individuální úspěchy v jedné z kategorií sportovce roku. Řekni mi, co jsou tvoje největší úspěchy v tom roce 2018, co se ti povedlo? Byla jsem dvakrát třetí na 100 prsa a jednou třetí na 200 prsa. Co je takovým tvým největším cílem v plavání, kam bys to jednou chtěla dotáhnout? Teďka bych se chtěla dostat na olympiádu a dětí a mládeže. Když začínala s plaváním, kdo tě k tomu přivedl, nebo jak ses vůbec k plavání dostala? Mamka, protože chtěla, abych se naučila plavat a začalo mě to bavit, tak jsem u toho zůstala. Mamka tě dovedla, takže asi odmala. Jak dlouho plaveš? 6 let. A za 6 let to dotáhla na třetí místo v České republice? Jo. Takže super úspěch, děkuju. Videoklip naší vítězné sportovkyně. Sportovec města Kuřimi. Talent roku 2018 Vanda Přichystalová. Ahoj Vando, ty jsi nominovaná za svoje individuální úspěchy v jedné z kategorií sportovce roku. Řekni mi, co jsou tvoje největší úspěchy v tom roce 2018, co se ti povedlo? Byla jsem dvakrát třetí na 100 prsa a jednou třetí na 200 prsa. Co je takovým tvým největším cílem v plavání, kam bys to jednou chtěla dotáhnout? Teďka bych se chtěla dostat na olympiádu a dětí a mládeže. Když začínala s plaváním, kdo tě k tomu přivedl, nebo jak ses vůbec k plavání dostala? Mamka, protože chtěla, abych se naučila plavat a začalo mě to bavit, tak jsem u toho zůstala. Mamka tě dovedla, takže asi odmala. Jak dlouho plaveš? A za 6 let to dotáhla na třetí místo v České republice? Jo. Takže super úspěch, děkuju. A pustíme se do další kategorie. Ve stejné věkové kategorii, tedy mládež do 15 let, bych nyní rád přivítal zde u mě na pódiu oceněné chlapce.
a opět je to velice různorodá škála sportovních disciplín. David Špička z atletického klubu Kuřim přijde za mnou nahoru. Dobrý večer. David Špička, on se může pochlubit úžasnou bilancí, získal celkem, a to mě překvapilo, 14 medailí ze 14 atletických oblastních závodů. To znamená, když si nastoupil už 2 medaile. Musíš tam běhat, jenom prostě jsi tam přišel. Chlapci se rozpřásli a prostě byli si nejlepší. Takže 14 medailí a z toho celkem 4 byly zlaté. Postoupil si do krajského finále čokoládové tretry roku 2018 v běhu na 200 metrů bez překážek, předpokládám. To je ještě vysoký, že hodně. Ani já bych to nevěděl, kdyby praskry rychle, takže to bylo. David Špička patří mezi největší talenty atletického klubu Kuřim. David Špička. Je Pavel Procházka z oddílu Lesčata sportovní lezení Kuřim. Pavel obsadil celkově třetí místo v sérii závodu Moravský pohár mládeže v kategorii E. Moravský pohár mládeže je soutěžní lezení na obtížnost. Závodníci lezou 6 cest na obtížnost, kdy na každou cestu mají jeden pokus a počítá se nejvíce dosažených chyb. Takže je to na levely, pochopil jste. Do kterého levelu se dostal? Tomu rozumím. Já když někam lezu, taky zavřu oči a jdu. Takže Pavel Procházka. Třetím nominovaným je fotbalista z kuřimského fotbalového klubu Adam Dobrovolný. Jelmanského krajského fotbalového svazu ve 13 utkáních na stříle soupeřů úctyhodný. 38 branek. Na jakém postu hraješ, Adame? Na útoku. Vrací se nebo ne? Nevrací. Výborně. Adam Dobrovolný. Ty chlap, nech zajímavou jenom počítače, tablety. Ty chlap, co už nejde zajímavé. Ale ty starší věci. Pojďme! Rád bych pozval poprvé a nikoli naposledy na naše pódium pana inženýra Jana Vlčka, předsedu sportovního oddílu zastupitelstva města Kuřim a také místostarostu. Honzo, dobrý večer. Honzo, budeme vás tak pozdravit, kdo se stal tím vítězem v kategorii talent roku do 15 let. Je mi velkou ctí vyhlásit v kategorii talent roku 2018 v kategorii chlapci. A vítězem téhle kategorii se stává Adam Dobrovolný. Sportovec města Kuřimi. Talent roku 2018 Adam Dobrovolný. Adame, ty jsi ve 13 zápasech dal 38 gólů, což je úctyhodný počin. V Jihomoravském kraji jste v mladších žácích zářeli taky jako tým, je to tak? Ano, je to tak. Vyhrali jsme 12 zápasů ze 13. A jaký máš svoje sny ve fotbale? Chtěl bych hrát první ligu. Za jaký tým třeba? Jaký tým je tvůj favorizovaný v Česku? A můj favorizovaný tým je Slavia a zahraničně Real Madrid. Od kolika let vlastně hraješ fotbal a jak ses k fotbalu dostal? Fotbal hraju od 4 let. Dovedl mě k tomu táta, když jsem u něho viděl jeho úspěchy v Medlánkách. A od té doby mě to začalo bavit, tak jsem začal hrát fotbal. Branek a je nejlepším střelcem krajského přeboru žáků Jihomoravského kraje. Každopádně ocenění dostávají David Špička
a Pavel Procházka mají před sebou ještě celou velkou sportovní kariéru, takže já doufám, že je uvidíme třeba v příštích letech zde, tady na pódiu v dalších věkových kategoriích. Adame, mě to vždycky hrozně zajímalo, já jsem fotbal hrál velice jenom okrajově, teď jsem na prostý light, ale ta branka je veliká, že? To přece není tak těžký dát tam ten gól, když člověk zavře oči a podle tam, že ho nějak pošle. No, je to týmová hra, stačí se domluvit a padne tam gól. A s kým domluvit, jako se soupeřem nebo s pohrání? Oboj. Úplně. Adam Dobrovolný a děkuji. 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 Děkuji.